jsem vytočený. A já prostě třeba bouchá jednou, pošlu do píči. Bouchá znovu, tak už se oblíkám a jakože vyrazím. Bouchá furt, obouvám se a jdu nahoru. Jsem nasranej, ale jako jdu tam jakože fakt jakože ve mně v obličeji asi jako je vidět, že mi to sere trošku. Tak jdu, zazvoním, počkám si, čumím takhle jak do té kamery, čumím do té čočky. Prostě do toho kukátka. Na něj čumím. Tam je ticho, tam nikdo nebydlí. Čekám. Zabouchám znovu. Tam je klid. Odstěhoval se, vole. Skočil z okna, nebo já nevím. Už tam nebydlí, už nejsou. A přijdu zpátky dolů do bytu a on. Tak tam jdu znovu, zase čumím do toho kukátka. A zase nic.